Ahoj, moje meno je Kristýna, som z agentúry Viktor Lo Barnett a točíme tu kampaň Lásky plný piatoček plný dotykov. Ahoj, já jsem Lenka, jsem z Kofola týmu a společně s Kikou dáváme pozor na to, aby jsme všechno správně natočili. No, pro mě je to všechno, čemu ve vztahu musíme čelit. No, Lásky plný piatoček je symbolom plnohodnotného času na lásku. Protože my se snažíme inspirovat lidi, aby pečovali o lásku, a těch způsobů, jak pečovat o lásku, je víc a dotyky jsou jeden ze způsobů, jak o ní můžeme pečovat. No tak dotýkat se podle mě vždy máme koho, jednak sami sebe a jednak okolo sebe máme lidi, s kterými potřebujeme nadvezovat vzťahy a také dobré objatě padne podle mě každému vhod s kýmkoliv. Samozřejmě za lásku Kofola vždycky bojovala a bude bojovat za lásku.